Před kamerou klubové televize máme obránce Motoru Romana Vráblíka. Romane, jak byste zhodnotil dnešní zápas Olomoucí? Tak zhodnotil bych ho dobře, samozřejmě. Chtěli jsme za každou cenu vyhrát, a to se nám povedlo a jsme spokojení. Do statistik střelců jste se minulou sezónu v dresu Plzně nezapsal. Věříte, že po dnešním úspěšném zásahu vám to bude tam padat více? Tak bylo by to hezký samozřejmě, ale přece jenom není to jenom o osobních statistikách, ale když už góla nedám a budeme vyhrávat jenom, tak budu spokojený. Za České Budějovice jste ve své kariéře v extralize vstřelil pouze dvě branky. Ta první padla 25. září 2011, což je necelých 10 let. Pamatujete si na tu branku? Ano, pamatuju právě, protože shodou okolností to bylo proti Plzni. Takže vlastně mi to hned připomněli v Plzni, když jsem běhl a pamatuju si to. V obrané dvojici hrajete s Kristoffersem Bindulisem. Jak se vám líbí spolupráce s tímto lotyšským kolegou? Tak musím říct, že Kristoffer je super kluk a myslím si, že jsme si tak nějak sedli a samozřejmě jsme spolu krátce, takže samozřejmě tam ještě spousta věcí, co můžeme jakoby zlepšit, ale já jsem spokojený. V neděli se hraje, ale to máte volno. V úterý hrajete z Plzní, budete se na to připravovat nějak pikantně, protože jste za ní hrál, a na co se budete muset jako tým zaměřit? Tak samozřejmě mají tam spoustu mladých kluků, kteří vlastně jsou bojovní, všichni ty týmy hrajou bojovně, prostě snaží se prostě rychle napadat všechno tohle, a pro mě to bude ještě pikantnější to, že jsem tam vlastně strávil ty roky a budeme chtít za každou cenu vyhrát. Tak děkuju a ať se daří.